Takže já vás zdravím ve 14. partu ze hry Dark Souls 3. No nic, minulým partu jsme teda rozdělali knihovničku. Takže byl. Doděláme ji. Zabijeme Twin Princess a podle toho, jestli ho zabijeme včas, Twin Princess, tak well, bysme mohli jít na Nemorskinga. Cestu nemám k němu otevřenou, nic nemám otevřený, takže všechno uvidíte. Tak uvidíme, jak to půjde. Tohle se vždycky vylutujte. Každý rán, jestli půjdete. Takže. Co je tady máme? Je z jedné stránky dobrý. Vy seš tady. Kdybychom šli. A tam je vlastně vzadu ještě i ten. No tak vám to ukážu. Kde se ušli do ty ruce. Jsou to hrozný ruce. Tak. Nicméně. Se mi líbí tady mi ten, ale nikdo měl. Nikdo mi ho nechce dát. Tak se ho musím vybojovat. Jelikož jsem se ho vybojoval až moc nějak lehce, tak jsem ho jenom poslal do věčných lovišť. No. Jestli vás hodně zajímají itemy, tak tam dole moc dobrý nejsou. A, znovuši. Kdo mi blokuje? Si vzít itemy. A tohle tam bylo trošku kruto přísnější. Papa, využívej toho tam, že to máš klid a promýšlení, co si udělal špatně. Tak. Jo, to je ono, to je ten útok. A oni to jsou dva. Jako vím, že tady mají být. Další undead. Jak nás od těch bude? To by bylo plus 9. No jo. No jo, je tady ten plášť, který všichni známe už. Moment, chlapci. Co jsou kamerou normálně? Vždycky se mi začne hejbat, když začnu mlátit na myši. Moment, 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 tady je někdo nepříjemně tvrdý. Trošku ho musíme zmírnit, jo? No, ale...
To má elektrické boosty. No to. Má elektrické boosty. Aha. Tak tady to málo vidíme. A jak se vůbec zde sem dostat? Normálně. Tady myslím, že nikde... what? Tady něco útočí. Ale já teď nevím, kde to je. No nic. Ztracíme úplně čas, tyjo. Pičovinama. Tady to je... prázdný, jasný. Tak. Kdo z vás je tak statečný, aby porazil mě? Vy dva? Nice. Takže chlapče. No pojď si, pojď si. Pojďte si. Ty krása. Tak to ne. Hele. Silně nemá, jak jsem chtěl. Ale ne, že budeš spamovat jeden útok. A dost. Ty si myslíš, že v tomhle je síla? A v tom taky. Vy jste úplně marní, chlapci. Měli byste to zvážit. Co ty zabagovaná? Jsi chtěla jim pomoct, co? Ona mi dá pery a jste jak cípne. To je idiot. Tak. Tak, velmi ty souly. Tímto zvednem na nějakých 230. Dragon Slayer Armor má dobrou weaponu. Tak, jelikož toto se teď se blížíme ke konci, pomalu ty základní hry, a my máme jenom nějakých 13-14 estusek, asi 13 jich máme, což. Tady to není. Myslím, že to tady je. Jop. Tady je jedna z mála zase estusek. Tak si nesmíte zapomenout vybrat. Jinak máte na YouTube, máte to plný internet, kde jsou všechny tyhle ty undead bonchardy, kde jsou všechny Estus Plus shardy. Já si nepamatuju jednu přesně od každého.
Já mám, myslím, že 13 estusek. To zjistíme teď, jo. Tak nevím, kde je teď je poslední estuska a nevím, kde je poslední undead enchanter. To si přesně nepamatuju, ale tak mě to netrápí, je to dohrojit takhle. Nejdřív to upgradenem. Hele, já nepotřebuji upgradeovat, já potřebuji jenom vylepšit estusku. Tak. Na kolika my vlastně nemáme, nenašli jsme vůbec. Ještě nevím, jestli potřebuje nějaký souly na tu weaponu. Nepotřebuje, tak to je super. Toto je dobrá weapona na to, abyste tam... Tak, mám, tak ještě chybí ty dva. Dva princové, nebo princezny, já nevím, co to má být. Twin princess. Zkrátka přeložte si to sami. Takhle to dám. Tak. Já nevím, co je to Twin princess. Já anglicky neumím, což se to teď prokázalo. Tak, kolik potřebuji? 9000. No. Jo. Nemám. No nic. Tak jdeme ke finále, no, jdeme sejmout z dalšího jednoduchého bose, ale na další New Game Plus je už dělá problémy, to jo. Se přiznám, hraju New Game Plus asi 4 už a dělá mi tam problém. Ale až na nějakém to New Game Plus, no. Já si myslím, že jsme to posrali. Že tady chcípnu. Nechcípnu, ha, idioti. Promyšleli jste situaci mě sejmout. Oh dear. Another dogged contender. Welcome, unkindled one. Purloiner of cinders. Mind you, the mantle of Lord interests me none. The fire-linking curse, the legacy of lords, let it all fade into nothing. You've done quite enough. Now have your rest. Так, пойти. Сни. Už dostávám bídu, to je zbytečný. Jestli to, abych si šetřil estusky. Loriane. Ještě to tiká.
Ty krása, já jsem na to zapomněl. No nic, estusek a pojď si. Osm estusek a štra. For that is our curse. To mi trefilo? Why? Teď nebudu končit. Teď jsem právě začal. Si až srandu, to mě nemělo trefit. Tak jo. Jdeme hrát tvoji hru. To si děláte srandu, protože ty píčo. Vždycky jak udělal ten charge, vole, tak mi to nemělo nikdy, to mě nikdy netrefilo. Nehraje fair. Vůbec nehraje fair. Má se někdo, která ho healne, a já ne. Dejte mi taky někoho. S kým bych to dal. Dejte mi lepší weaponu. Tahle stojí za hovno. Ach jo, já se asi vylepším pak tam ten ty dual sekirky na DLCčko, stejně budu potřebovat ty sekirky. Jasný. Jasný. Takže jsem o jesu zkušmí. Nice. To je velmi dobře. Provedená práce. Postul, ty to lamíš dneska. No nic, no nic, no no. Repětná estuska. Tak schválně. Ať mi to ukázat. Co jsi naučil? No. Pěkný. Jsi naučil včera, viď? Tohle. Přestan se teleportovat ke mně. Já se taky k tobě nechodím. Jen tak na kafe. Jo, rol měl být. On ty to pěš 14 let. Špatný pokus.
Czymś, co? Coś cię mówi. Mam SF w rukawie. Chcę ci dać alibi, co? Ty vole, to si neměl dělat. To bylo fakt špatný, to je tak hrozně špatný pokus. Já už se to nepamatuju. No tak tak. Chápe to někdo? Hello, chápe to někdo? Prosím, že... Já jsem oslovil 83. Takhle jsem není, neměl jít. Já nevím přesně, v kolikátým levelu bych měl jít. Ale... Mám zabitý všechno. Mám zabitý úplně všechny bose, co šli zatím. Uvidíme, no. Stáhnu rypnu, protože mi to je jedno. Teď jsem to mačkal, ten tvůj postranej. Roluju moc brzo, já se na to můžu vysrat. Odkdy princové vůbec? Kdy prince umí teleportovat, co je do prdele? Ne, je to easy boss, že jo? Neměl jsem říkat, že to je jednoduchý boss. A co bych nedostal takový rekt? Moje chyba, sorry. Dávám to. Nechám ti tam 30 000 duší jako úplatek, ne? By šlo, ne? Jako jsou typy jako save. No, já se to nepamatuju, já už se... Když já na New Game Plus 4 se nepamatuju ani muset. Už. Hlavně na něm... Takhle. Jsem promeškal úder. Jiu. Jeden. To je druhý. A, spad. To měl být roll. Já promeškám úplně zbytečně hámka. Teď si musím hlídat všechny jeho útoky. A nesmíme být hodně greedy. To je taková doba!
A dost. Já jsem se fakt nasral. Teď ho vypnu bez problémů. Ty jdeš dolů teď hned, vole, teď hned jdeš dolů. A dost. To jsem si říkal, jo, v pohodě, toho zabiju teď na easy, zabiju ho na první pokus. Zabiju ho na první pokus, no a půjdem na Rumbleskinga. V pohodě, jo, v pohodě, easy, je to easy, zapte ho. Dost. Ty mě srat už nebudeš. A dost. Fajn. Loriane, ty debile. Já to zdávám dneska, já to sedu, vle. Já věděl, že jsem měl jít natáčet Duma, ne? Já jsem si řekl, dělám si to jako, dotočím si skoro Dark Souls, ty králo. Já jsem úplně v píči teď. Poslední pokus. Potom nemám náladu jako na něj. Vůbec. Ukončím Dark Souls 3, vole, já seru na to. A to není jenom tenhle ten boss, který mě bude srát. Bude to Freyda, bude to Midir, bude to vle Guile, vole. Ne. Mrdám to. To jsou 4 bossy. Jsou 3 bossy, které mě tutově budou srát. V dosíčkách. Freyda má 3 fáze. Midir má 2 fáze. Guile má taky 3 fáze. Jo, skoč si tam ještě, vole. Ježíši Kriste, ty vole. A já chcípám takovýhle lehký mrdce. Cože? A dost, pojď sem. A teď co, bo? To je píčovina! A dost, to ne, tohle. Jednou jsem to dobře rolnul. Dobře, fakt jo. Ale teď... Píčovina, vle, odinslujte to hned, instantně, fuj, je to. já to dokončím. Se z toho zítra vyspím a bude to OK. Kvěj kokot mě zabije, ty vle. Mít víc weapon, který můžu střídat. Jo, takhle, tak jo, v klidu, zautočte se na mě, já mám dost HPK na to, abych ho zabil. Na to, že ještě abych se z ní posral, ty vole. No nic, mrdám to, beru si Ember, až mám víc HPK. Okej. Říkám, víc hápek. Loriane.
Il punto. Já dostanu úder a potom rolne. Tady máš platu, vole. Estus. Tak mu dej ten poslední úder, vole. Ty kancerská pičo. Já jsem k němu. Mám dost ještě hápek. No, healu. A mě to teď neposra. Pryč. Jasný. A já to seru. Teď jsem měl dobrý pokus, ale mrdám to. No nic, já se s vámi loučím, v dole popisku, jak budete mít odkaz. Na moji facebookovou stránku, Instagram, Twitch a YouTube, Pastrolova cesta. Tam mě jsou fitnesska a takový píčovinky a ostatní. No nic, já se s vámi loučím a dole v popisku, jak budete, no, už jsem to říkal. No, proč to říkám znovu, tyjo? No nic, zase nikdy. Nazdár.